Na komunikaci Hrozenkovská v úseku mezi ulicemi Naradosti a Nedašovská aktuálně probíhá kompletní rekonstrukce vozovky, jde o souvislou údržbu, která si vyžádá úplnou uzavírku silnice, kdy doprava bude vedena po objízdné trase. Uzavírka sebou přinese dopravní omezení jak pro cestující autem, tak městskou hromadnou dopravou. Provizorní přejezd mezi ulicemi Nedašovská a Naradosti bude určen pouze pro autobusy. Automobilová doprava bude vedena ve směru od Sobína ulicí Strojírenská ve směru k ulici Plzeňská ulicí Naradosti. Na dodržování dopravních opatření bude dohlížet městská policie. Jedná se o rekonstrukci komunikace, tedy jejího vozovkového souvrství, včetně sanace spodních vrstev, upravují se i inženýrské sítě. Komunikace si vyžádá kompletní výměnu, s tím bude souviset i poměrně náročné odfrézování původní poničené vrstvy vozovky. V rámci této opravy dojde k výměně zhruba 10 cm vozovkového souvrství, včetně úpravy znaku inženýrských sítí, odvodnění komunikace, také budou upraveny obruby. Opravné práce potrvají až do 30. listopadu tohoto roku, jde ale o malou míru dopravní komplikace, to znamená, že zde platí zelená a zejména v dopravní špičce se tam zdržíte okolo 10 minut.